Brněnskou divadelnou fakultu Janáčkovej akademie muzických umení. Náš fejeton. Před čtvrtstoročím se narodil William Shakespeare. V jeho hrách vystupovali naši nejslávnější herci. Započúvajte se do ukážky z díla Jindřich IV. V úprave Jana Vericha. Psychologický portrét muža svojej doby, svojrázného Falstaffa, vytvoril Jan Pivec. Jindřiškou, kdybys mě během bitvy uviděl někde ležet, tak mě hezky překroč. Na důkaz přátelství, chápeš? Jedině Kolos by svedl takový důkaz přátelství. Hezky se pomodli a s Bohem. Jindro, kdyby už byl večer a všechno bylo šťastně za námi. Stejně si Bohu dlužen smrt. Jenže není dosud splatná. Nač se mám někomu nutit, když mě neupomíná? To je ostatně vedlejší. Čest mě žene vpřed. No, počkat. Co když mi pak čest dožene do předních řad a tam mě prožene břicho mečem? Co potom? Může mi čest přidělat nohu? Ne. Co je to tedy čest? Slovo. A co je v tom slově čest? Vzduch. To je hezká bilance. A kdo má tedy čest? Třeba ten, co minulou středu umřel. Slyší ji? Ne. Cítí ji? Ne. Nedá se tudíž vnímat? Nikoliv mrtvolou. A co živý? Může živý mít i čest? Ne. A proč? Lidská pomlouvačnost to vůbec nestrpí a proto ji vůbec nechci. Čest je pouhý nápis na náhrobku s erbem. A tím končí můj katechismus.